Dám taky bylo třeba bukovky. Steel the Diamonds. A já jsem bezumka a můj bráška mě požádal, protože tuto hru poměrně hraju. A požádal mě, protože neumí číst, tak abych mu ty věci představoval. Jo, takže my se do toho pustíme, teď bude krátký prolog, který vás určitě zajímat nebude, jo, jenom takový entertainment, ale já vám to pustím. Bungu si vybral tenhle výbuch, takže já tu mám papír a tam si budu zapisovat jeho chybný body. Co chceš, Jarušku? Výbuch. Jak se jmenuješ? Jaroslav. Jmenuje se Jaroslav, ano. A tak, abych se už nemusel přeříkat. Jaroušku. Neboli Bungu, jo? Co si vybereš první? Rko, Káčko nebo mezerník? Mezerník. Mezerník. Co po druhý? Štít, kopí nebo palcát? Štít. Štít, ano. Vybereš si první naviják nebo krabici po třetí? Naviják. Naviják, ano. Dobře. Takže. Nevím. Počkej. Dobře. Takže. Už takže výbuch a my jedeme. Tam je Takže jedeme a tady, a ty si teda vybíráš Space, jo? Space byl špatně, takže první bod máš venku. První -1 bod. Co si teď vybereš? Máš na výběr z Rka nebo Káčka? Elka. Z Káčka nebo Rka? Káčka. Káčka, dobře. Špatně. Dobře, jdeme do Káčko teda, jo? Také špatně. Co to je, že se ti to dneska nedaří? -2. A teď ti zbývá jedině Rko a to je další minusový bod pro tebe. Protože ti zbyl úplně naposled, takže 3 a úplně všechny minusové body sečteme do sebe pak. Máš 3 minusové body. Tak. Rko. Rko je správně. Co s tím je? Takže Rko je správně. Pak jsi vybral teda štít, jo? Štít. Pak jsi vybral štít, Bung. Teď jsi vybral štít. Shield. Ano, je to správně. Takže 1 plusový bod pro tebe. Sakra, promiň za to? Plusový bod pro tebe. Tohle neplatilo, já byl pomalej. Naviják si to vybral, jo? Máš to správně. Co pak chceš? Strom nebo kamen? Kamen chceš pak, jo? Teda. Myslím teda, že to bude strom nebo kamen. Sakra, byl jsem pomalej. To jsi taky nepočítal. Kamen teda chceš, jo? Kamen. Zdravoli. Co dám se? Co chceš? Nějakou bombu nebo velký kamen? Bombu. Bombu. Já nevím, nás to taky nevšimám. Jo, takže tohle byl kamen. Tohle máš špatně, další minusový bod pro tebe. A i v tom případě další minusový bod pro tebe, protože tam to je úplně poslední.
Takže buďme dohromady 5 minutů vodu. Tak to lička. Tam, sakra, byl jsem pomalej, promiňte. Promiňte, byl jsem pomalý. Kamen. Já vím. Johnny! Upside down, repeat, upside down! Bublina to je to. Sir, place your hands where I can see them. Ano, vyhrál jsi to. Tak budeš mít druhé kolo. Co si vybereš teď? Takže sečteme ti za... Počkej, první. Wow. První. OK. Ne, nech to. Takže, první kolo máš 2 plusové body a 5 minusových. Takže 1, 2, 3 plus. To jsou mé body vyhraní. Plus 1 a minus 1 a minus 1. To jsou ty tvoje plusové body. Takže to dohromady bude 3 body. Za první kolo získáváte 3 body. Jo, za první kolo si získal 3 body. Mohl si získat bodů 7 si mohl získat bodů. Ano? A vyhrál Sir, jsem. place your hands where I can Ježiš, co see to them. je, bacha. Počkej, bacha. Já to omylem sklonil, pardon. Jo, takže máš 3 body ze 7. 3 body ze 7. Moc. Jako, teď chceš teda plížení, se musíš, jo. Hele, řeknu ti všechno, co si můžeš vybrat. Kompas. Ne, teď ne. Takže, skákací bloky, antigravitační, tenhle ten, teleportér, nějaký zmenšovač, krumpáč, anebo výbušněný. Co chceš? Kompas. Krumpáč, bacha. Bacha, creeper! Yeah, so apparently there's something Dobře, about it, and, máš I used to just- jeden plusový I bod. got that. Pretty lame, huh? Dobře, Yeah, I really ty. like this. Please. Se byl mě? No. Plusový bod. Co si teď vybereš? Takovouhle bombu, tenhle ten, pistol nebo letadlo? Pistol. Pistol. Bohužel máš minusový bod. A jaká creeper z Minecraftu? Takže co teď chceš? Bombu nebo letadlo? Letadlo. Letadlo chceš, jo? Yeah, I don't really like this. Please, shut up. I gotta warn something. Dobře, máš plusový bod. Já Dobře. už si ztratil jeden, takže plný počet bodů už asi nedosáhneš. Kam teď chceš? Chceš jít nahoru? A nebo sem? Nahoru. Až zavře oči. Chceš jít nahoru? Nebo rovně? Rovně. Rovně chceš jít, jo? Musíme to rychle teď. Dobře, máš působí bod. Plus jeden bod. A krátně. Takže, můžeš si vybrat. Ne, počkej. Můžeš si vybrat nějakýho mutant, nějakýho mozkožrouta, pak páčidlo, pokébal, anebo Ne. super mushroom. Tak já chci... Pokébal, jo? Ne.
Metroidia. Máš minusový bod. Aha, dej mi zadem. Máš jeden minusový bod. Tak, tohle. Houbu. Pokémon. Pokéball chceš, jo? Mhm. Ty nechceš teda houbu, jo? Tak pokéball. To není naše, jo, problém. To fakt není náš problém. Tohle byl takovej. Tak houbu. No, ale máš další minusový bod. Dobře? Ne, špatně. Bacha. Houbu chceš, jo? Dobře. To budeš mít dobře. No. No já nevím. Počkej, tohle asi moc dobře nebude, že? Nebo jo, bude. Jo, vlastně bude, že? Ne. Jo, ale bude. Máš to dobře. Nebo ne? Sir? You might want to come look at this. Ne. Ještě ne. I'm getting chaos readings at 10.6. It's come from the museum. My god. It's over 9. Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing Hele, situation. Vovko. Get back to To work. není Lovko, ale... Počkej. Nevíme. Ano, máš to dobře, takže plus Rabanga. To je bunga. Co chceš teď? Prostě něco si z toho vyber, tohle fakt nevím, co to je. No, vyber si něco z toho. Tak tohle. Tohle? No, asi minusový bod pro tebe, chlapečku. Minusový bod pro tebe. Co chceš teda? Co? Další minusový bod pro tebe. No, tak tohle se hromadí ty minusový body. Co chceš další? Počkej, co chceš dalšího? Stůj nebo? Nebo. To bude asi. O, to bude ono! Ne, tak to fakt ono nebude. Takže máš 2 minusový body. Ne, nech to. Já to chci udělat. Já vím, ale máš 2 minusový body, jo. Takže... Docela se ti ty minusový body hromadí, takže tohle... Tak jasně. tohle úplně. Takže tohle je úplně nejvíc. Přesně. No, ale tohle není teda můžu. Ale je to správně, takže... Dobře, máme diamant. One, takže teď spočítáme epic body. A pak se uvidíme u dalšího téhle hry. Nebuďte se, tohle ještě není konec tohohle videa. Točíme teprve 14 minut, takže za chvilku bude u další hry. Takže jsme to znova a jsme u dalšího pokračování. Dostali jsme se do vězení, ale prolog jsme vám nepustili, to jsme nestihli. Ale zapomněl jsem vám říct při minulé této hře,
kolik měl Bung bodů, takže měl 3 body z 11. Škoda Bungu. Takže co si teď vybereš? Vrtačku. Tohle není moc správně. Jo, je to správně. Takže počkej, já si to musím psát na nový papír. Nový paper. A takže máš plus 1 bod, no? Máš 1 bod. No a co teď? Ne, počkej. Takhle, jo? No, Opak táte, ne? Špatně. Takže máš minus 2 body. no tak je to už teda. Já vím, ale tak to už jasně. Typuj rychle něco. Šipku tam, nebo šipku tam? Tam. Dolů, jo, teda. Neboural, takže máš minusový bod. No, Dám takže... se vendu. Jo, a máš plus bod i. Ne! Jsi to sklonil. Bung to sklonil, tak my to uděláme, ale. Takže my jsme se k vám vrátili a jdeme na to. Bung má už 4 minusové body, takže teď měl dolů, jo? To na to asi nestí? Koukáme rychle na Minecraftu. To je moje profilová hra. Tak byla víra. Dolů bylo špatně, takže máš právě ten minusový bod. No, tak to už máš minusový bod, jo. Červený. Bung má 2 minusové body. Rovně. Get ready. Get ready. Get ready. Aha! Nezareagoval si, ale za to minusový bod nedám, protože jsi slepej. Ne, není to není jako slepej doslova, ale prostě to si děláte. Je. Get ready. Get ready. Get ready. Je, promiňte za tohle. Ne, sakra, já nestihl kliknout. Takže... Tak jsme tady a... my to tady doběhneme. Tohle fakt... Tohle nikdy nedám snad, já jsem hrozně pomalý nějakým klikání teď. Get ready. Get ready. Get ready. I'm ready. Jsem ready. Jak to? Vždyť jsem kliknul. Tak tohle už uděláme s vámi, bůže. No, jsme jdu znova. Tohle už je fakt nuda. S tím chlápkem. Jo, ten je tak těžký. Já budu pořád klikat prostě. Ještě budu klikat. Musím pošát na něj. Jo, já prostě...
No yes, klik jsem. A vlastně ty body, jak měl Bunk, tak to jsou minusový, jo. To jsou vlastně -3 a -3 má, jo, takže... Takže toto jsme udělali a uvidíme se u další hry. Takže jsme tu zpět u další hry a zase jsem vám nestihl tohle a jestli tam vidíte něco bílého, takový ty kraviny, květy, no tak jsme, nám to nějak nevychytalo tohle. Adam, bezúbko? No. Bezúbko. Jak se jmenuju, tak to vám řeknu na mým vlogu 7. května, ano. Počkej, kolik jsi měl? No. Zase jsi měl 3 minusový body. Ty máš na ty trojky nějaký 6. Ten má na ty trojky nějaký 6. Tohle by měla být nějaká podobná kravina. Tohle jsem sice nikdy nehrál. Tohle by mohla být podobná kravina. Ježiš, co to je? Jo, je to podobná kravina. A ten prolog, že ho dát nebudem, co neví. Co chceš? Nějaký Enige? Enige. Tohle je kanon. Kanon. Tam nějakou natahovací ruku, anebo nějakou pistol. Pistol. Dobře. Máš plusový bod, hele. A co chceš? Hodinky, nějaký joy boozer, nějaký plyn, anebo bombu? Bombu. Minus. Nebo plus, že by? Minus! Konec. Co chceš teď? Asi tady dám modelu. Minus. Trojky mi posadou. Co chceš teď? Tohle nebo tohle? Tohle. Minus bod, máš další 2 minusy. Hodiny. Máš 2 minusový body, to je škoda. A tohle je mimochodem poslední hra. Takže můžeš si vybrat buď výtahovou šachtu, ventilátor, nebo počítač, anebo elevator, což je výtah. Šachtu, dobře. No, jo. Guys. Počkejte, že máš plus bodů. No a co? Teleportér. Teleportoval jsem někam do neznáma. Minus bod. Máš minus 5 bodů, takže... No a vyhrál. A s tebou celý plyn. No co chceš? Tohle. Buď tušku, nebo nějaký čipsy, anebo lítátko. Lítací. Chceš lítat, jo? My apologies, everyone. I don't know. Deploy some invasive maneuvers. Flock of ducks flew by. Máš plus bod? Máš plus 2. Ne, počkej. Co chceš? Magickou čepici? Abys to hacknul? Nebo rukavici? A nebo papír? Rukavice. Minus bod.
teď ty 3 minus, jako to bylo ještě dobrý. Co chceš teď? Tak to no. Další minusový bod. Teď budeš mít fakt hodně minusů. LOL? Co chceš teď? Magice byče nebo potom? Magice piče. 2 minusový body. Vybereš vždycky to nejméně cenný. Takže, co chceš teď? Nějaký kafe s hymnečkem, ať tam je nějaký chňapa, nějakýho zmenšovacího robota, nebo nějaký Gravity Gun. Gravity Gun, jo? Máte. Takže máš minus další bod, jako nechtěl bych, ne? Už máš hodně minus bod, takže to ti asi už nezachrání. Co chceš teď? Tak toho zmenšovací robota. Stop right there. What's going on? Looks like he set off Ještě some nevím, sort of jestli máš alarm. plus. Asi. Vault? Wait, he's going rogue? Jo, dáme ti plus. Right, move plan B. Cone reinforcements are moving. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need Takže chceš kronič od želvy, nebo nějaký propán tank, deštník, anebo armor. Tady to. Ale další minusový bod. Hele, bungu, teď budeš mít nějak nahnáno. Co chceš teď? Jo, to beru. No není, hele. Já myslím, že je to dobře, ale už asi vím, co je to dobře. Dobře, vím, co je to. A co? Vyber si jednu stavu. To je dobře. Máš plusový bod? Wilson, we gotta get out of here. To jsou ty hodní. Chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go, evacuate everyone. A co chceš? Tohle, vyber si nějaký DVDčko, jaký chceš. Tohle. Tohle? There he is. Let's go to Ruby. Hey, forget about it. We've got to retreat, or else the Topek clan will be history. Orders, Captain. Asi to je dobře. Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble. Ano, vyhráli jsme. Nádhera. Takže... No, jaký chceš další dívka? To druhý. Tohle? Tohle? No. Zkusíme tohle. Discral error. Open data recording.
Sakra, fail. Takže minus bod. Ano, tady to dívko bylo dobře, no. Tak chceš třeba to? Špatně. Tak to nezbývá. Ale vybral si 100 kilo na výběr, takže dostáváš minusový bod, když víš, který je správný. Prohrál jsem. Ano, takže toto je konec videa a já vás zdravím. Čau, řekni Bungu čau, čau. Čau!